Je to problém pro tebe? Potřeboval bys, aby se rozstřílel víc? Nebo to prostě v sobě má, jako v nároďáku to tam bude sázet? Tak je to hráč, který má schopnosti samozřejmě rozhodovat zápasy, velký zápasy, a to, že se mu střelecky nedaří, to přijde na každého, je po zranění, takže já si myslím, že se brzo do toho dostane a dělá mi to radost, když vidím, jak český hráči rozhodují zápasy. Je to aktuálně útočná volba číslo jedna pro tebe, Patrik Šik? A tak je to jeden z možných kandidátů na nominaci, takhle ti to řeknu. Takhle mi to řekne, takhle blbě mi to řekne. A proč je to takový mlžení? Až budeš pátek, jak já ti odpovím pátek na tiskovku, já ti to řeknu. No, tak to mě vůbec neříkej, prostě to mi můžeš dneska už jak po ty kýtace říct, jestli jsi vzal z někoho z Brna. A tak počkej, Šik tam bude, to je jasný. Z Brna. Ty jsi první, který tam chce být. Z Brna. A pozor, jeho mladý bude dobrý. Brzo. No, to uvidíme. No. A to on už nebude trénovat. Teď je mu 17, ne? Mladý mu je 17, ne? No. Tak já tě jediný do toho nároďáku dal. Já vím, já byl pod čarou. On byl pod čarou. Pod čarou. Kousek ale pod čarou. Tam nikdy nebyl za nikoho, tak já ho dal aspoň pod čaru. Hrál nějaký Baroš s Kolerem, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.